Ahoj Aleši. Ahoj Filipe. Tak opět jsme tady už s 8. dílem. Minule jsme se tady bavili, v minulých dílech jsme se tady hodně bavili na takové filozofické vlně, hodně obecně. Tak bych byl rád, kdyby jeden díl byl takový už konkrétnější, a to konkrétně by mě zajímalo, co dělat s penězmi. A teď uvedu 2 příklady. Pokud mám hodně peněz, nějaký větší balík, tak co s nimi? Aby mě naleželi někde pod polštářem nebo v hrněčku našlapaný. A druhý příklad, co dělat naopak třeba, když mě budou zbývat pár tisícovek z výplaty pravidelně každý měsíc. Takže 2 rozdílné situace. Zbývá mě pár tisícovek, stovek z výplaty každý měsíc pravidelně, nebo mám balík peněz, který jsem buď třeba po někom zdědil, nebo vyhrál. Nebo ti skončilo stavebko třeba. Jasně. Jako řešíme samozřejmě obě tyhle situace. Tam záleží na těch jako konkrétních možnostech vždycky na investičním profilu toho daného člověka. Jo? Jaký jsou jeho znalosti, jaký jsou představy o tom, co s těma penězma chce dělat. A podle toho se vybírá konkrétní řešení. Jo? Takže když bych jako obecně řekl ty možnosti, tak třeba u jednorázového většího balíku, tak ať si řekneme, co to vlastně je. Řekněme, že jsou to třeba 100 000 korun. Jo? Takže příklad, někomu přijde ze stavebka 200-300 tisíc třeba, nebo někdo jde stavět dům a má nachystaný 1 000 000, 2 miliony korun do startu a k tomu si dobírá třeba hypotéku. A teď třeba řekne, jo, tak stavit budeme za rok, prachy mám nachystaný, co s tím mám udělat. Jo, takže, a to už se bavíme o tom zadání, takže pokud je to třeba za rok, ty peníze určitě potřebuju, tak se můžou používat jenom jako velmi krátkodobé věci, kam patří spořící účty nebo třeba fondy peněžního trhu, jo, který jako vlivem aktuálně vyšších úrokových sazeb jsou schopný ty peníze i zajímavým způsobem zhodnocovat. Možná jenom, co to teda ten fond peněžní je, tak ve zkratce. No tak to jsou vlastně jako jsou různý typy fondů, takže jsou fondy peněžního trhu, jsou dluhopisové fondy a třeba nemovitostní nebo akciový. Takže ty peněžní trhy jsou ty nejvíce konzervativní a nakupujou buď krátkodobý státní dluhopisy, tomu se říká státní pokladniční poukázky, a nebo nakupují třeba i termínované vklady v bankách třeba. Jo, takže je to spíš jako hotovost, jo, hotovostní fondy v podstatě, takže proto fondy peněžního trhu. Jasně, okay. Jo, takže, ale pak už jsem nakousl i celý to spektrum a v podstatě takhle nějak by mělo vypadat třeba ideálně celý jako portfolio, by mělo být složený z těch 4 čtvrtin, který jsem zmínil. Fond peněžního trhu, dluhopisy, nemovitosti a akcie. A jako nemusí ty čtvrtiny být jako přesně jako 25% z celku, tam se to může některý trošku jako upřednostňovat a některý upozadňovat podle toho investičního profilu toho daného člověka. Jo, že když někdo ty peníze chce odložit třeba na delší dobu, že fakt možná zmínil z dědictví, že někdo dostane peníze z dědictví a řekne, jako já jako nepotřebuju, nepočítal jsem s tím a vlastně to neberu ani, že to je úplně pro mě, spíš to zase do budoucna třeba předám svým dětem, tak jdou použít klidně i dlouhodobý finanční nástroje. Tam by v podstatě zase ten fond peněžního trhu byl, nebo ty spořící účty, tyhle ty věci by byly zbytečné a dají se použít spíš ty dlouhodobější nástroje, to znamená třeba nemovitostní investice, ať už formou fondu, nebo koupit vlastní nemovitost, a nebo třeba akciové fondy. Jo. Je možná takový nejrizikovější zdědit velký balík, anebo vyhrát velký balík. A podle mě málo kdo s tím umí jako zacházet, zpracovat ten moment, aby to prostě nerozfofroval, anebo nenechal se napálit, ale by ty peníze nevynaložil právě, jak říkáš, třeba pro budoucí generaci, nebo proto, aby ty peníze takzvaně asi pracovaly sami na sebe a ten balík rostl. Je to tak. Vlastně to riziko vychází hlavně z toho, že obecně je problém s tou nižší finanční gramotností
takže když se dostane k větším penězům člověk, který není úplně finančně gramotný, tak to smrdí průšvihem, že s těma penězma špatně naloží. Jo, ale ve chvíli, kdy třeba se k ním dostane finančně gramotný člověk, tak zas většinou ví, jak s tím naložit, protože ten princip nakládání s penězma je pořád stejný. A jedno, jestli hospodařím se 100 000, s milionem nebo s 10 milionama, je to pořád velmi podobný princip. No a ono, nehledě na to, že dneska ty banky vidí, co se na tom účtu pohybuje, takže ono se těch vlčáků začne zbíhat hodně, že? No tak jasně, určitě se ozvou jako takový ti radilci, ty, kteří by moc dobře věděli, co s těma penězma udělat, ale záleží jako v koho zájmu budou radit. Jo, takže to už záleží. Ale abych se možná trošku ještě vrátil k té otázce. Já jsem zmínil třeba ty jednorázové uložení peněz a vlastně, když by to bylo jako ty pravidelné odkládání peněz, tak tam je ta situace jako o trošku jiná, protože když odkládám peníze pravidelně, měsíčně z příjmu, tak tam proti těm jednorázovým velkým úložkám je u těch pravidelných plateb jedna věc, které se říká diverzifikace v čase, že já vlastně rozkládám to riziko v čase, tudíž můžu používat ty dynamičtější nástroje. A v podstatě je to docela konzervativní řešení. Jo, takže když použiju třeba na 15letý horizont dynamičtější nástroje, tak se v podstatě jedná o konzervativní řešení. A tohle si myslím, že spoustě lidem jako uniká, že oni říkají, ne, my chceme hlavně opatrně, my si to tady budeme takhle někde prostě šušnit klidně pomalu na tom spořáku, nebo třeba ve stavebku, nebo někde v těch jako samo o sobě velmi konzervativních věcech, ale problém je, že tam spoří pak třeba 12 let, spoří tam třeba dětem, jo. 12 let nebo i 18 let třeba, jo. Že otočí tady 2-3 stavebka a to je jako velmi neefektivní na takhle dlouhou dobu. Jo. Takže to není konzervativní řešení, to je ultra konzervativní řešení, až jako nesmyslný řešení. Jo. Takže. Ony se ty produkty hodně vyvíjí v čase, že to, co třeba dřív platilo, tak dneska už neplatí. Možná tady panuje ve společnosti takový dědění z generace na generaci. Ty tady hodně mluvil teďka o tom stavebním spoření, ale to už asi úplně teďka není úplně ten top produkt, protože vím, že dřív na to spoustu lidí pořídilo bydlení, že třeba známý lišák, spoření s liškou, tak vím, že třeba generace mých rodičů tak využila těchto služeb. Dneska už to asi není takový vejvar. Stavebko. No jasně, tak stavebko, vlastně ty stavební spořitelny se už orientují na trošku jiné věci, budou se zabývat někýma dotacema, zeleným úsporám a v podstatě, jak zmínil lišáka, tak ani lišák už vlastně už ani neexistuje, jako, takže to je taková symbolika, že tak jak se to klasické spoření ve stavebku už odebralo na věčnost, tak stejně tak lišák už tam není, takže to je pravda. Ale zase jako pravda taky je, že to stavebko bylo jako velmi dobrý způsob uložení a zhodnocování peněz ve své době. Jo, ale to bychom se museli přenést tak třeba o 25 let zpátky, kdy tam stačilo vložit třeba 18 000 korun, státní podpora byla 4 500 a zhodnocení bylo klidně 4-5%. Jo. A ještě ve světle toho, že moc jiných alternativních řešení nebylo, ještě doznívaly takové ty velké nejistoty z těch 90. let. Takže to stavebko bylo velmi bezpečný, docela výnosný, bylo dokonce vlastně na 5 let byla ta vázací lhůta. Takže fakt jako v té době bych řekl super nářadí. Jo. Ale tak všeho do času, že? Takže ty loňské sněhy jsou. Jo, přesně tak. Jo, takže už jsme v jiné době, jsme o čtvrtstoletí jinde, takže stavebko už jako tu svou úlohu splnilo a dneska jsou samozřejmě jiný nástroje, které se dají velmi dobře místo toho stavebka využívat. Takže dejme tomu, kdybychom to měli nějak shrnout, bezpečný produkt, ale už ne s takovým výnosem. Prostě peníze, který dá se říct, může užírat inflace, protože ten výnos tam není takový, aby vůbec třeba tu inflaci pokryl.
Je to tak, navíc ty peníze jsou tam jako vázaný teda těch 6 let, aby člověk dostal tu státní podporu, která se teda mimochodem taky zmenšila, což je další signál, že stavebkou už asi ne. A navíc, když se ten člověk chce dostat k penězům, tak je tam výpovědní lhůta 2-3 měsíce, takže je to strašně takový nepružný a do dnešní rychlé doby, kdy potřebujete reagovat rychle, tak jako ty 3 měsíce fakt jsou takový jako nešikovný a xkrát jsme to teďka za poslední dobu řešili, že to bylo takový dost nepraktický. No. Teď v posledních dnech, týká se to i mě, ač jsem si myslel, že penze je daleko, tak penzijní pojištění, penzijko, tomu teďka naopak bych řekl, dává stát zelenou a možná i společensky začíná vnímáno jinak, tak co o tomhle produktu? Tak penzíko taky má v podstatě 2 takové verze. Jednu tu starší, ta se jmenuje, vlastně vždycky se jmenovalo penzijní připojištění. Dneska je to i pod názvem jako transformované fondy penzijního připojištění, takže to je jakoby ta stará verze, která je takový trošku sourozenec toho stavebka. Jo, je to skutečně starší verze, která už jako dosluhuje, už vlastně ani nejde sjednat, ale bohužel dost lidí stále používá. A jako pokud jim je třeba před 55 plus, řekněme, jo, věkově, tak se to dá uznat. Ale pro mladší určitě je dobrý si tohleto starý penzíko upgradeovat na nový, který se jmenuje doplňkové penzijní spoření, což je nesrovnatelně lepší nástroj, modernější, jdou tam vybírat investiční strategie, umí reálně zhodnotit peníze a samozřejmě taky je podporovaný těma státníma příspěvkama, to je stejný u toho starého i u nového. A jo, jak jsem zmiňoval, tak to téma těch penzí je celkově diskutovaný jako celospolečenský, protože lidi už jsou čím dál víc jako srozumění s tím, že spolíhat jenom na nějaký starobní důchod, který nebude asi v dostatečné výši, anebo přichází v nějakým pozdním věku, že se říká, jo, do důchodu půjdete v 65, anebo možná v 67, a pokud se prodlouží délka dožití, nebo bude málo peněz ze státní kasy, tak klidně v 70, což jako spousta lidí říká, tak takhle si to asi úplně nepředstavuju. Takže právě ty penzijní programy jako nabývají na důležitosti a určitě doplňkový penzijní spoření je věc, jako, která jako má svý místo v tom portfoliu. Samozřejmě musí to být správně nastavený. A navíc teďka od pololetí se budou vlastně zvyšovat i příspěvky, že dřív na 1000 korun člověk dostal 230, teď to bude na 1700, může dostat až 340 korun. Jo, takže to je určitě jako zajímavý a je dobrý se této oblasti jako pověnovat. Jo, je to malý úsilí, ale velký efekt. Takže to je vždycky dobrý s tím něco udělat. Jasný, OK. A pak ještě mě zajímá jedna věc, taky o tom už mluvil ve svým prvním jako části rozhovoru. Nemovitosti. Nemovitosti asi byly, jsou a budou asi dobrou investicí. No, tak zase, aby to nevyznělo, že to je ten svatý grál, ke kterému mají všichni směřovat, ale jako dá se s tím souhlasit, že nemovitost jako má v portfoliu svý místo. Jednak nemovitost na bydlení, jo, co znamená ta, ve které bydlíme, jde do určité míry považovat jako investice jako z toho pohledu, že právě v tom důchodovém věku už nebudu muset platit třeba nájem, ale obvykle tu hypotéku, která je spojená s financováním vlastního bydlení, tak budu mít na důchod doplacenou a bydlím ve vlastním bydlení a platím jenom ty provozní náklady toho bydlení, jo, takový lidově řečeno inkaso nebo ty energie a tak. Takže z tohohle pohledu může být svým způsobem investice do toho vlastního bydlení jako uznatelná částečně jako investice. Ale zase bych to jako nepřeceňoval, tak jak lidi třeba řeknou, jo, my teďka všechno cpem do baráku, jo, to je naše investice, tak zase takhle ne, jo, že jako budu všechno jenom, že udělám, teď jsme si tady zrekonstruovali, koupili jsme si novou linku za 250 000, tak to není ta investice, jo, investice, že si to pořídím a abych to v důchodu nemusel bydlet v nájmu, jo, takže z tohohle pohledu.
A jinak samozřejmě, že můžu přikoupit nějakou další nemovitost, jo, pokud třeba mám dost volných peněz, nebo mám dostatečnou bonitu vůči bankám a jsou takzvaně úvěrovatelný, tak můžu koupit kromě vlastní nemovitosti ještě nějakou další, kterou můžu pronajímat někomu, kdo si to třeba dovolit nemůže. Mm-hmm. Jo? Takže z toho pohledu je to zajímavý. Takže možná ani ne tak jako ty samotné cihly, samotný ten stavební materiál, samotná ten byt nebo dům, ale spíš to, že tam někdo bydlí, že mu to pronajímám a že z tohohle teče ten příjem. Jo? Takže ano, ceny nemovitosti taky v tom čase rostou, umí teda i klesat, taky jsme zažili období, kdy poklesly, ale docela si tu hodnotu drží a je na tom samozřejmě zajímavý ten pronájem, jo? Což je ale i taková jako druhotná disciplína, už je to i práce s lidma, do určité míry je to takové jako, řekl bych, určitý druh podnikání v podstatě, jo, pronajímání nemovitosti. Takže Aleš Jelínek říká nevrhat všechno na jednu kartu, ale mít pestrý portfolio, ve kterým bude řada investic od nemovitostí přes nějaké peněžní fondy, akcie. Prostě aby to bylo to spektrum barevný. Samozřejmě asi budou lidi, kteří budou k nějaké té oblasti tíhnout, ale není dobrý prostě vsadit všechno na jednu kartu. Přesně tak. Lidově se tomu říká nenosit všechny vajíčka v jednom košíku. Jo, to se na větších trošku víc. Blíží se Velikonoce. Přesně, takže vajíčka jsou na místě a odborně se tomu říká diverzifikace. Super. Poslední věc dneska ode mě. Využiju toho, že natáčíme den po zasedání České národní banky. Určitě si postřehl, že opět o 0,5% bodu byly sníženy mezibankovní sazby. Očekával jsi tento pokles, nebo si očekával větší? V podstatě jo, já jsem si tak typoval, že to bude 0,5% bodu. No, říkal jsem si, že když to trošku pustí, že dají třeba 1%, ale víc ne. Ale jo, nejvíc pravděpodobná za mě byla to 0,5%, takže to splnilo mé očekávání a myslím si, že to bylo i všeobecné očekávání, takže jako nic zásadního se neděje. Samozřejmě krátkodobé peníze se budou méně úročit a možná lehce na to budou reagovat úvěry, hypotéky, samozřejmě spotřebitelský, ale zase sazba hypoték se neodvíjí jenom od téhleté mezibankovní sazby, takže jo, zase by někdo nečekal, když tam to spadlo o 0,5%, že automaticky to musí padat i na těch hypotékách. Jo? Takže určitý vztah tam je, ale není to jako 100% vztah. Jo. Ale je to pozitivní zpráva možná pro někoho, kdo chtěl nemovitost koupit, asi zase, už jsme to možná říkali, ale nečekat, prostě do toho teďka vlítnout, protože asi s tím, jaký jsou nějaké vize teďka na trhu, s tím, že by se ten úrok měl postupně snižovat, tak se i rozhýbe asi trh nemovitostí a můžeme se dostat do situace, že prostě nebylo koupit že byly dobré hypotéky, ale nebylo moc co koupit. Je to tak, no, jasně, tak jak budou klesat sazby, bude víc lidí se schválenou hypotékou vyhlížet prostě, co si na tom trhu koupí, což zase požene ceny trochu nahoru, takže kdo bude čekat na nižší sazby, tak samozřejmě ušetří na sazbách, ale zase utratí víc na té pořizovací ceně, takže zase nemá cenu asi moc spekulovat. Jo? Pokud potřebuji dát nějaké životní rozhodnutí, tak je dobrý ho asi řešit hned a jako neřešit to, protože nikdo neví, co bude za rok, za dva, jestli je lepší počkat nebo není a ten výsledek se nebude o moc lišit. Jo? Ať tak nebo tak. OK, super. Tak jo, tak já ti zase dneska děkuju za povídání, tak doufám, že jsme někomu třeba poradili, že teďka už bude někdo chytřejší takzvaně. A asi to není naposledy, co se tady bavíme, protože jsme stejně tak ty produkty ponaťukávali, ale úplně jsme je nerozebrali, takže si myslím, že se k tomuhle určitě budeme ještě vracet. Určitě ano. Tak ti děkuju a s vámi se těšíme u 9. dílu. A nezapomeňte, nebuďte jeleni. Tak jo, ahoj.